Discursus Lipirona, to je smutného kavalíra, de amore aneb olásce per potenciás et passiones anime sué vedený, v nově od Václava Jana Rosa na rozličný melodie a zpěvy složený a komponírovaný. Lipiron, řečí pobožnosti uražen, od svého předsevzetí ustoupil k venuši suplikuje. Patříš venuše hle, jak mrtvého, vidíš bezrozumu strápeného? Jak vedne tak v noci v smutné lamentací přispějíš ku pomoci. I kdo jest ten, jenž mne turbíruje, kdo jest ten ještě to lamentíruje. Kdo jest? Jenž mé moci žádá ku pomoci nechť se ozve s kondicí. Ach, ach, srdce mé, bolestiplné, plné, onoť naříká tak přenára mě. Nep jakž to zajaté kupy do tvé dítě velmi tormentíruje. Ach, slyším dobře a již po druhý, ptám se tebe, kdo jsi ty takový. Jež to se ozejváš, na mě odvoláváš, příčiny nepovídáš. Nyníť já Venuše před trůnem tvým, na koho žalují hned oznámím. Pohled, jak kupido srdce mé ranilo, do nemoci přivedlo. Nic mě více jí trápí nemůž, jakože se ptám nekolikrát už, jaká jest příčina. Neb odkud taková pochází ta žalost tvá? Ach, ptášli se mě venuše paní, kdo jest původ mého naříkání? a největší vina, zármutku příčina, odkud jesti žalost má. Nesmírná širokost světa, zdraví jest mého opravdové vězení. Nemoc, sen, nespaní, v těžkém zarmoucení postaveného činí. Láska, láska všech amantů paní, tať jedné dámy mě vězněm činí mocí svou svázala, šípem svým zranila, až do srdce pronikla. Nepěkš to plápolá ohněm etna, mohu říct si nepěst věc podobná. Srdce každé chvíle hoří ve mne stále, však vzdy zůstává celé. O těžký zármutku, o žalosti, i kdož takový skrotí bolesti, jež to člověk žádný, Neptunu spán vzácný není odvrátit mocný. Žádného krom tvé venuše paní očekávám ještě slitování, což jestli dopřeješ, prozbě neodepřeš, od smrti mi spomůžeš. O kráso, kráso dokonalosti, o jedné spanilé dámy která k trápíť zdraví soucem dlé postavy máte tak velké moci. Sám amor jistě v postavě vaší skrz vaše stálost mou zkouší. O Bože, trápení dosti buď dnem nocí, zbavený jsem všech mocí. Vidíšť ovšem tehdy venu španí, víš, kdo mého původ na říkání, kdo největší vina, bolesti příčina. Staniš mi se odměna. Jakouž ty pomoc ode mě žádáš? Zdališ lásku v své nenávisti máš, že mne nemůž více snášet i tvé srdce, ale vypudě ti chce jáť jsem bohyně vzácná milosti. Jestliže lásku v tvojí žalosti vyhnat chceš od sebe, která proti sobě mohu já, Venuš, býti? Nechci ti já, Venuš, pozbít lásky, než užít žádám přidám mě krásný. Učiň, ať jest ona ke mně nachýlená a rovné bolesti má. Jestliže jsou tvé velké bolesti, nežádejš takových jí těžkostí. Jestli ji miluje a víc nežli sobě, jakž mluvíš, přeje srdce. Není věc slušná, aby tvé bolesti měly zahnat druhého těžkosti. Miluj paciencí, nechej lamentací, nemohu ti dát pomoci. Jestliže přeješ dámě tak mnoho, Nebudeš jí, vím, žádat ti toho. Nechtě raději tvá žalost zažene tvou těžkost a čini sám k ní svou žádost. Lipiron, poznavši žádost svou přivenuši býti marnou, srdečně lamentíruje a co učinit má, Poněvadž od žádného žádné pomoci míti nemůže a života se zbavití pobožnost zbranuje, smutně s sebou diskuríruje. Hledal jsem pomoci v světě všeliký, Venuše jsem žádal a mora taky. Žádný v mé nemoci nechce nic pomoci smutnému srdci. I což tehdy počnu, která k zármutku ukrutného zbudu velkého smutku. Jestli jsi živ ještě někdo na tom světě, dejš prosím radu. Ale nejní žádný, o tom vím prvé, nechtí litovat jim lidé v světě. Co učením dále o tom mysle stále diskuríruje. Což tehdy činiti? kam se obrátím. K krásné dámě jíti sobě nevěřím. Umří ti nemohu, pobožnost způsobu odpírá tomu. Zajdu do nějakého lesa pustýho, kdežto líté zvěři probíhá mnoho. Do nějaké jeskyně, kamž nesvítí žádné světlo nebeské. Tamť budu želetí mého neštěstí. Nečekám již v světě žádného štěstí. K kamení a k horám, k stromoví a k skalám budu volati. Budu povídat i lesním zvířatům, budu žalovat i všem živobytům, které se mi vede a na světě děje víro naděje. Budou mě slyšeti aspoň lesové, politují hoře mého stromové bude litovatí mého zarmoucení stvoření němé. Kamení se pohne nad mou žalostí, budou truchly skály nad mou bolestí, bude se rozlíhat, smutný echo dávat každé oudolí. Tamť mezi němýma hladem zvířaty a nerozumnýma umruhovady. anebo nebo ukrutné provede kvalt na mě zvíře některý. Ach, ty nejmocnější bože na nebi, prosím tebe smutný, vzhlédni na zemi. Tresci ošemetné, v lásce neupřímné, lidi falešné, kteří nenávidí milosrdenství, ale těm překáží, kteří milují. Zarmutiš je pane, ať ten kámen na ně naspět upadne. Ty vidíš mé hoře mou lamentací, prosím tebe, Bože, v mé paciencí, přijmi ty mě k sobě, když umru na světě, do tvého ráje. Tak mi torment velký a žalost smutná v ráji se dokoná, v ráji počala. Jenom žádám toho, abych smutný Brzo šel ze světa toho.